Takže já nezastavuju a klikám dál. STOP! Zdár, vítám tě u dalšího videa dneska, tady máme další díl z vaší oblíbené hororovky Greny. Máme tady opět módy, proto budu velice rád, když u tady toho videa nasázíte 10 000 lajčíků. Takže ještě jednou budu velice rád za tvůj like, pokud se ti tady to video bude líbit. Můžeš mi dát follow na můj Instagram, budu taky velice rád, když si zakoupíš něco z mého merče. Odkaz máš dole v popisku jsou tam už tady ty čepice, takže tam nabíhej a kupuj, protože když koupíš, neprohloupíš. Brzo jsou Vánoce, takže si můžeš udělat radost na Vánoce, nebo můžeš říct mamce, taťkovi, že taťko, kup mi mikinku, nebo čapicu, on ti řekne, nedá, nedostaneš nic, a, nebo, nebo jo, já nevím, kámo, přinese ti tu Ježíšek, protože existuje, <laughs> ne, já si dělám prdel, nicméně, dneska si kluci a holky ukážeme, jak z názvu můžete poznat 100 klonů tady tý greny. Ano, kluci a holky, tady ta greny, tady bude stokrát. Takže bez nějakého zdržování se na to můžeme vrhnout. Dneska jsem tam začátek docela, jakože proletěl rychle, bych řekl. Nicméně dejte tady 10 000 lajků a u dalšího videa vám ukážu, jak tady do té hry si můžete sami nainstalovat tady ty módy. Ok, kluci a holky, my jsme opět zde a tady máme greny. A teď si ukážeme, jak to bude vypadat, když ta greny tady bude, kluci a holky, stokrát. Já si myslím, že bude dobrý nápad, když tu greny zmenšíme. Já ji dám asi do normální velikosti. Normální velikost je tohle. Já bych tu Granny možná zmenšil, zmenšil trošičku, aby byla třeba takhle malá. Aby bylo pořádně vidět, že jich tady je hodně, takže já ji zmenším třeba takhle. A kámo, dáme jich tady 100. Kámo, kluci a holky, těch Granny, tady bude 100, děláš si prdel, spavnujou se. Kámo, jak se to seká. Kámo, jich tady 40 něco a ta hra se seká jak debil. Kámo, doufám, že to nespadne. Kámo, kámo, kolik jich tady je, děláš si prdel? O, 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 Kámo, kámo! Ty pasti, jak se to seká! Kámo, jak se to laguje! Dobře, rychle, zpátky, zpátky na nulu. Jdeme zpátky na nulu. 95, jo. 95, kámo, jak mě drží ty pasti? To je dobře v prdeli. Kámo, tak tohle to jsem upřímně nečekal, jo, bez prdele. Ty vole, jde to velice pomalu. No a teď už to jde dobře, ne? Kámo, čekuj, jich tady je 34 a jich tady mega moc a vidíš ty pasti? To si děláš prdel, kámo. Další past. Kámo, představ si, kdyby normálně na mě ty greny takhle útočily. Halo, já bych se rád pohnul, aha, tak nepohnul, tak tady musím se dostat z toho, tady z té chujoviny. Kámo, těch greny, tady je 34. A čum, co tady udělali za bordel, vole, a jakých tady je úplně tu na, kámo, čekuj to. Kámo, kam jdou? Jak jdou za sebou, jak armáda? OK. Hele, naštěstí tady mám ten jump, takže já tady klidně skočím. Hop, můžu skočit? Hop, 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 hop. OK, dobrý. Zase jsem se chytil do pasti, Hele, dobře, OK, tohle to jsem trošku nepošéfil. Já zkusím vyskočit sem na to. Ty vole. <laughs> OK. Hop. počkej, Co to kurva? Ne! Já jsem to omylem vypnul a oni mě zabili. A vypli mě. O, kámo, jak tady jsou? Jak tady jsou už nastoupený? Kámo, čekuj! Co? No hele, každopádně můj úkol, co bych teď konrad udělal je, abych se dostal na nějaký bezpečný místo, to znamená třeba sem nahoru jestli se mi tam povede vyskočit, což asi nepovede, že ne, protože, proto, o, kámo, jsem tam, říkej mi tady, do prdele, tak mi neříkej nějak. dobrý, kámo, jsem tady, jejich spavnutých 34, já teďkon tady z vejšky, jich tam dole spavnu 100, hele, já to dám nejdřív na nulu, aby jsem našel tu originální, která by měla být, bejt... nevím kde, kámo, jak, jak jsou tady ty pasti, já tu originální sem přilákám, tak, ona je tady ta originální, takže, originální, pojď sem, pojď tak já ji zastavím, aby nemohla nic dělat. Půjdu hezky sem nahoru a tady ze zhora je dole na spavnuju. Easy. Kluci a holky jdeme na to. Takže dělej, spavnujeme. 10. Kámo, čekuj, čekuj, jak tam jsou v sobě, jak tam jsou v sobě. Kámo, říkám ti, že jestli tohle tu hru úplně nezabaguje a nezalaguje, tak už nic. Čekaj, je pustím, aby mohli teďko nít. Kámo, kámo, kámo. Čekuj to. Kámo, čekuj to. Děláš si prdel? Kámo, čekuj, kolik jich tam je. Kámo, čekuj, kolik jich tam je, děláš si ze mě prdel? Kámo, je jich tam 86. Kámo, čum, co děláš za bordel? Kámo, ale my chceme mít 100. Takže já nezastavuju a klikám dál. 100. Teďko, jich je tady oficiálně 100, kámo. Kámo, čekuj to. Kámo, čekuj tu armádu, dělají nějaký zvuky. Čum, já jdu dolů, já, skoč, já, skočím dolů. A zajímá mě, asi za mnou všechny půjdou. Halo, tady jsem, pojďte za mnou. Tady jsem. Kámo, čekuj, čekuj, čekuj. Kámo, čekuj, jak se za mnou naženou. Koukej, jak se všechny za mnou pomalu naženou. No jen pojďte dolů, pojďte, pojďte. Kámo, jak tady chodí, úplně jak nějaká hlídka. OK, OK, vím, že se to docela se do prdele. Hm, dobře, jak to jsem posral, počkej. Tak já se zkusím dostat normálně ven, nějakým způsobem. To znamená, že já půjdu tudy ven. Kámo, já utíkám ven a jdu se podívat, jak to vypadá venku. Já tam udělám zvuk a počkám, až tam všechny ty greny naběhnou. O, jak už jsou tady nastoupený, No pojďte sem, já tady zvoním na zvonek, pojďte, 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 čekám tady jenom na vás. Kámo, proč si mě nevšímají? Já jsem tady. Kámo, já zapnu to, aby na mě mohli útočit. Haló, já jsem tady. Vy idioti. O, počkej, výro, už jde na mě, už jde, už jedna jde už na mě, ale já jsem jí to vypl. No jo, chtěla si na mě zautočit, ale bohužel nevyšlo to. No, kluci a holky, takhle vypadá, když ta granny tady je stokrát. No. Já tady tu Granny mám sice stokrát, ale je zmenšená. Kámo, kdyby si měl představit, že ta Granny tady bude normálně v normální velikosti, tak bude vypadat takhle. Jo, a ta Granny tady bude takhle stokrát. Teď tady má tady ty svoje dětičky. Kámo, nastoupená celá družina. Já bych je mohl všechny zase odstranit a zkusit těch grany, tady dát 100, ale v normální té velikosti, chápeš? Jako, abych řekl pravdu, je docela úleva a docela super to, že tu Granny točím tady tím stylem, že prostě nemusím tryhardit, nemusím se snažit tu Granny dohrát, ale prostě v klidu si tady sednu a dělám tady ty kraviny v tom módu, nebo v těch módech. Já zkusím vyskočit sem nahoru. Co za mnou chodíš? Jdi do prdele. Tak. Do prdele, já jsem idiot já mám prostě jakoby nabindovaný na tlačítku, jak vstávám, jak jsem pokrčený a jak vstávám, tak já to mám nabindovaný a nastavený na určitém tlačítku. No a to tlačítko, jak kdyby zaploto, aby mě mohla zabít ta, ta greny. Nicméně to nemění vůbec nic na tom, že my si tu greny teď jdeme naspavnovat stokrát v normální velikosti. Kámo, a jdem na to. Kámo, jdem na to. Lol, kámo, lol, kolik jich tady je, kolik jich tady je. Kámo, čekuj, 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 kolik jich tady je. What the fuck? Co? Ty vole, v té normální velikosti se ani tolik nelagu. no dobře, tak laguje, uberu zpět, OK. V té normální velikosti se ani nechtějí spavnout víc, jak tak koukám, já doufám, že mi to nekrešne třeba celý kom. Jako je to hra na telefon, nemělo by mi to krešnout. Kámo, já se nemůžu ani hejbat. Vem si, kdyby si tu hru hrál na telefonu, jak by se ti to lagovalo. Já to hraju na kompu. No je pravda, že to hraju na emulátoru, který taky není zas tak úplně jako pořešený, takže to může být tím. Jako sorry, ale tohle to už není ani hratelný. Každopádně chtěli jste, aby tady bylo 100 greny, máte to mít, máte to tady. Voila, krása nádhera, hezkých 60 fps. <laughs> no, kluci a holky, já bych je ale mohl všechny zmenšit. Aha, tak nemohl, protože já, jak je naklonuju, tak se zmenší potom ta hlavní jenom. OK, my teda ty grany dáme opět všechny pryč. Dáme je takzvaně do chuje. Já na to klikám a oni mizej po jednom. Dobrý, dobrý, už to mizí, už to mizí velmi rychle. Velmi, velmi, velmi rychle. Nicméně pokud byste chtěli aby jsme si zahráli nějaký díl Granny s tím, že jich tady třeba bude na mě dvě nebo tři, tak mi to napište do komentářů a já to zkusím. Že udělám takovou challenge, že se na normální obtížnost nebo na easy, podle toho, jak to bude těžký, spavnu si tady ty grany tři, s tím, že mě všechny tři budou moc zabít a budu to hrát takhle. Kde je ta hlavní Granny? A hlavní Granny už tady cupitá ke mně. čau Grannysku. Hele, mě by taky zajímalo, jak vypadá konec hry, když jich tady je 100. To znamená, že já si tady spavnu úplně všechny věci, které bych mohl potřebovat. To znamená, že potřebuju kód, ten tady mám, exit key. O, exit key najednou funguje, takže velmi nice. Dále potřebuju kladivo. Kam on nejde spavnout zase klíč? Nějakej? Děláš si ze mě prdel? Nebo je tady? Jo, je tady dobrý, jenom jsem ho neviděl, OK. Takže tohleto, tady šmikneme, nazdar, šmikneme tady tohleto, Ukladivo, bank, bank, dropneme. My ale potřebujeme normální padlock, klíč, který nemám. OK, no, ten ale potřebuju, bohužel. Takže já budu teď muset ho někde získat, protože já tady mám sice někde ten hlavní. Teď jsem ho hodil na zem, tady. Ale já potřebuji i ten normální, který bude podle mě někde schovaný, ale nevím kde. Hele, podle mě bude v Melounu, protože cokoliv, co je v Melounu, tak nejde spavnout. Takže na 100% to bude tady v tom Melounu, takže já to tam hezky dám. A? Jako bych to neříkal, je to tam. Nicméně ještě jednou, pokud jste neviděli ten minulý díl, tak ho máte tady nahoře někde v kartě. Tady. Takže na něj klikej, koukej, lajkuj a tak dále. A tak dále. O, o, o. Kámo, co? Kámo, co se teď stalo? Kámo, co se. Co to bylo? Kámo, to jsem neudělal ničím, pokud jo tak omylem. Tak já tady zahodím klíč, vezmu si tenhle, půjdu jich tady naspavnovat 100 a podíváme se, jak to bude vypadat, když budu chtít utíct, jestli se mi to teda vůbec povede. Potom bude stačit, když kliknu jenom na Ečko, takže já jdu teda spavnovat ty klony. vat. Počkej, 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 ale já budu chtít potom se dostat do těch dveří, dostanu se tam, když jich tady bude 100. Hele, já si omlouvám, já jich tady nedám 100, já si myslím, že je to úplně jedno, že jich tady nebude 100, já si myslím, že tady ten počet bohatě stačí. Hele, dostanu se z pasti a teďkon můžeme utíct, takže schválně, jak to bude vypadat. Vypadá to, že jsme to bugli asi takovým stylem, že se nám ani ten konec neukáže. A ukázal se nám. Bohužel ta Granny tam je jenom jednou, ale trvalo to docela dlouho, než se jakoby ukázala ta scéna. Takže já si myslím, že to bude mít asi nějaký trochu vliv na tu konečnou scénu. No nic, každopádně, pokud se vám tady to video líbilo, budu velice rád za váš like. Zkuste tady dát těch 10 000 lajků, budu za to velice rád. Taky budu velice rád, když v popise videa klikneš na merch. Zakoupíš ho samozřejmě, pokud chceš, to samý platí i s likem. Budu taky velice rád, když mi dáš follow na můj Instagram, je to jediná sociální síť, kterou aktivně využívám. Budu velice rád, když mi dáš odběr, zvoneček, aby si nadále mohl sledovat další videa. Budu se na tebe těšit do dalšího videa a zatím čus.